Takže čus lidi a já vás vítám u dalšího videa. A dneska se zahrajeme Survivor. Já jsem tady taky. Můj host znovu, ale když tak ho neposlouchejte, když dělá mě. Díky, manko, nedělám jeho, já si z toho dělám z čuvandu. No, ty čuvando, nech to, jo. Konečně. Vidíte, norma Survivalu. Dej F5. Proč? Uvidíš. Vidíte, máme brnění. A to jsme předtím neměli. To je strašně divný. Mhm. A k tomu... Ty kokos. Pavouček! Pavouček. Já nevím, čím to je. Nebo já taky. A tím pádem... Na mě zajímají ty kopie toho světa. Proč je jich tolik? Teď se vydáme do té vesnice, aby se... Aby jsme fakt ukázali, že je opravdu opuštěná. A přitom nebyla. Když jsme tady byli poprvé, tak ta vesnice prostě nebyla opuštěná. Vy si říkáte, vy jste tady hráli poprvé? Vy jste tady hráli? Ano. Tak když vidíte to vybavení, tak snad se nemusíte ani ptát. No. Si tady to pamatuju, pak byla normální vesnice, je opuštěná. Jo, a byl to jen opravdu Minecraft série? Což nechápu, jak se to mohlo stát. A když jste nám do komentářů. Co si myslíte o tom? Mě teda zabili, ale můžeme se mrknout, jestli tady nikdy. Nebo my se vlastně můžeme vyspat doma. Protože nechci, aby jsme tady byli takhle ráno. Já tady něco udělám do naší sbírky. Tady se nám takhle vypeklo sklo jenom 9, protože nemáme dřevo. A koukneme se do jeskyně, co tady máme. Už to tady máme osvícený, protože jsme v ní byli. Jo, já si pamatuju, jak jsme tam něco těžili. Mhm, tak tohle. Hele, a tady jsou ty chodby, mám to rečku. Zkusíme tady těžit, ne? Hele, máme uhlí na to rečku. Výborně. To zapalit. Uděláme si to rečku. Máme 9 storyček, tady máme. Torček, žádné torček. I v tom není. Můžeme se tady udělat vlnu. První vlnu. Jsem nevěděl, že máme lapis. Ne, já jsem to nepřepravil, tady to. Hele, zase jsou ksitovaný. Posupeň, víš. A tady máme tady to. Jsem nešel kopr, tak jsem udělal toto. Bobík. Tak se dívej, no. Aha. Tyjo, a co se s tím stalo? Co se s tím stalo? Ty jsi to tady dal, nebo ne? Ne. Tak co se s tím sakra stalo? Tak co se s tím... tady tom počítači, tak že si tam něco udělali. Ne, tady tím. Já stali tě. Možná si to jenom nepamatuješ. Ono je se. Já se jdu pro jídlo.
A kde je náš barák, sakra? Tady to si to tam dám. Barák je po cestě. Další. A tady se sbíráme. Máme plnou zahrádku. Tady je Leška. Leška, Reška. Tady je nás krásný kamenný domeček. Opravdu nádhera. Opravdu. Hele, tak. Ještě jich máme teda 10, jo. Tak si je tady dneska na, takhle se napakáme se. Hamina! Tak. A máme. Za chvilku budeme končit teda, tak ten kýpr nám tady teda pěkný uděláme pořádek. No tak já si s vámi končím. No nic, takže jo. Jdeme se, zkusíme se vyspat, protože je docela pozdě. Měl by si jít právě spát. Já se tady normálně držím. Nic. A už tam tady růže vyrůstají. Haló, proč na to nejde? Jsou nestvůry v okolí, tyjo. Ty kokos. Tamhle vidím vlka. Čeká, to je, my se vlastně můžeme ochočit. Kde asi tady máme kost? Ne, škoda. A tady to si můžeme vzít. A spat se sakra někde jinde. Takhle nás tady se vyspíme. Jsou nestrů, vůry, kolí sakra. Šest slyší. Kuku. No nic, jdeme z tady toho světa. Mále mě ten kost zumík zabil. A čau a uvidíme se u dalšího videa z této série.